Je to dodnes jeden z největších literárních velikánů naší minulosti. Jeho mistrovství nedokázalo znesvětit ani zařazení jeho děl do povinné literatury. Zároveň je to postava obestřená dodnes nevyřešenými záhadami. A taky obrovský frajer s fyzičkou, jakou by mu kdekdo mohl závidět i dnes. Jedna z pozoruhodných Máchových výprav vedla z Prahy do Krkonoš. Vydal jsem se v Máchových stopách. V průběhu 8 dní jsem si naplánoval cestu přes Máchova zamilovaná místa až na Sněžku. Pojďme se na cestu vydat spolu, projdeme spolu největší Máchova tajemství. A třeba z této cesty vznikne podobně ponuré dílo, jako vytvořil kdysi Karel Hynek Mácha. Vycházím ze brány. Dole přede mnou míhala se světýlka po utichlé vsi. A co to? Přede mnou na několik kroků ve stínu stověkého buku, v prach ponížená před svatým obrazem, ležela hlavou o kapličku podepřena bílá ženská postava. Podle ní stála nůše. Přistoupím blíže. V nůši, na prádle a jiných potřebách pocestné ležela malá dětská rakev. Květinami a obrázky vyzdobené bylo v ní malé děcko složeno, jako by dřímalo. Svatojanská muška třpitila se na sněhobílém čelíčku. Zdola zněl smutný hlas zvonku, upomínaje lid poklekání na modlitbu za zemřelé. Zhlednu vzhůru. Velká věž stála co přístrach noční nad námi, ostatní zříceniny byly co rozprostřený její plášť. Budím modlící se poutnici, ona povstane, vysoká postava. Kam tak pozdě na modlení, táži se. Tam nahoře noclehnáš, odpoví hlasem dutým, vezme nůši a volným krokem zmizí v úzké bráně. Já kráčel dolů po hoře a po krátkém čase octnul jsem se ve vsi. Zastavím před nízkou zdí. Tuto jest hospoda, zdálo se mi, neb právě tak ohrazena byla hospoda, z které jsem před večerem nahoru vyšel. Více jsem pro šero nemohl rozeznati. Zde odpočinu v pevném snu po dnešní pouti. Vejdu otevřenými dvírkami a stojím uprostřed veského hřbitova, kde pod mohylami tiši mrtví spí. Zaražený se vrátím zpět a teprve po dlouhé chvíli nalezl jsem hospodu. Před slunce východem stál jsem opět nahoře, hledaje postavu, s kterou jsem se byl na noc sešel. Nikde nic. Na západní straně nad malou zahrádkou černal se nový hrob a vycházející slunce zlatilo malý křížek na nízkém rovečku. Odcházel jsem dále do kraje k východu, vstříc vycházejícímu slunci. O poutnici noční neslyšel jsem nikdy více. To byl konec Máchovy povídky Večer na bezdězu. Doporučuji přečíst celou, má jen pár stránek a je k dispozici i online. Já mám ve své pouti krkonošské ve čtvrtý den v plánu úplně to samé, co Karel Hynek Mácha na konci Večera na bezdězu. Překročit jakousi mezeru mezi oblastí Kokořínska a oblastí Českého ráje. Tak zatímco včera to bylo o těch kopečkách, tak dnešní cesta, respektive její většina, bude ve znamení roviny. V době, kdy Mácha bezděs navštívil, byl hrad v nejhorším stavu v historii. Skončila doba, kdy si obyvatelé směli za poplatek odnášet stavební součásti a vrcholila doba, kdy se na hrad stahovali hledači pokladů. Někdy v té době hledači vyloupili i klášterní hrobku. Ano, na hradě byl jeden čas i klášter. Je docela pravděpodobné, že pohled do otevřené hrobky na vypáčené rakve a rozházené kosti na Máchu a jeho trudomyslnost měl vliv. Jen jsem si pomyslel, že z nudné roviny se nakonec vyvinulo příjemné stinné údolíčko. Už je tu osluněná silnice. Osluněné silnice já trochu nerad, a tak jakmile se naskytne příležitost, vymýšlím cestu lesem. Pomocí takzvané nábližky se pokouším zkrátit si cestu, ušetřit několik set metrů procházení přes bělou pod bezdězem. Tak uvidíme, jestli se to nakonec vyplatí, nebo jako vždycky ne. No tak tudy to skutečně nevypadá, že by to mohlo jít projít. A uvidíme kus dál. Tak jak vidno z přiloženého, ono se to vůbec nevyplatilo. Ale aspoň jsem se prošel místo po silnici mezi chatama.
Tak touhle zkratkou na doporučení dobrého moradce bych asi fakt nešel. Vymýšlet zkratky se tedy nevyplatilo. Teď už ale nebude důvod, cesta povede stále rovně. Tak jsem vystoupal nad Bělou pod Bezdězem. Jsem v lese a nastal jeden z okamžiků, kdy si člověk uvědomí, že tvrzení, že naše země je malá, je strašlivá blbost. Můj další civilizovaný cíl, klášter Hradiště nad Jezerou, je odsud 13 kilometrů a 3,5 hodiny opuštěným lesem. Cestou přes les je dobré připomenout jednu z nejznámějších záhad obestírajících Máchu, jak ve skutečnosti vypadal. Přestože za Máchových časů se pomalu rozšiřovala dagerotypie, Mácha před primitivní fotoaparát nikdy nevstoupil. Byl prý černovlasý a snědý, oči měl tmavě modré, pronikavé. Jednou z možností, jak vypadal, má být litografie zveřejněná v roce 1858 v almanachu Máj. Jako druhého kandidáta máme sochu svatého Jana Nepomuckého z kaple v Miletíně v Podkrkonoší, kterému měl být velmi podobný. Další možností je Máchovo vyobrazení z ruky Jana Zachariáše Kvasta. Existovala prý ale ještě přesnější Máchova podobizna vytvořená Kvastem, která se ale ztratila ve 40. letech minulého století. Velmi často se mluví o tom, že Mácha měl stát modelem malíři Františku Maškovi, který namaloval na Valdštejně u Turnova svatého Jana Křtitele. Pro úplnost zmiňme i Máchův autoportrét, tedy spíše autokarikaturu. Eleonory Šomkové se po Máchově smrti ptali, jak vypadal, a jednotlivé podobenky jí ukázali. Dochovaly se ovšem hned dvě verze toho, co na ně prý řekla. Podle jedné Šomková ukázala na dnes ztraceného Kvesta, podle druhé na svatého Jana Křtitele. Takže je to jasné. Mácha vypadal takhle. Nevím, proč jsem si při tomhle líčení vzpomněl na Járu Cimrmana. Člověk by měl radost, že je to chvilku z kopce. Kdyby nevěděl, že to z kopce je vykoupeno tím, že už za chvíli to zase bude do kopce. No a už je tu další důležitý mezník oddělující cestu lesem od cesty lesem. Tak to vypadá, že přicházím k dalšímu mezníku dnešní cesty, a sice křižovatce u Bílého kříže. Tak do klášterce tady ukazatel není, ale z Bělý jsem ušel už 6,5. Znáte přísloví o tom, jak když plivne do křivokládských lesů? Jedna hodina popolední, po 10 kilometrech cesty lesem, vstupuju na silnici a pokračovat budu pro změnu lesem. Míjím zdejší památník, vypil jsem už všechnu vodu, co jsem měl dnes sebou. Teď nastane suchej květen. Vlastně ne, v naprosto ideální chvíli přichází spása. Pomalu, ale jistě se blížím k dnešním Máchovým cílům, klášteru Hradiště nad Jezerou a do Mnichova Hradiště. Už to vypadalo, že se to nestane, ale konec lesa. Hezky pojmenované místo. Dlouho nebyl žádný zámek, tak si natočím aspoň tento. Když tu náhle drobná chybka. Tak jsem si od včerejška musel zvyknout, že mi u stativu padala jedna nožička. Tak teď už mi padají dvě, akorát jedna chybí. No nic, jdeme zpátky, kousek. Hele, jí potvoru. Tak mám pocit, že to bílé, nenápadné na samotném obzoru je Valečov. Můj dnešní cíl. Co je ale v tuto chvíli taky důležitý, tak tamhle mezi těmi domy, za tím řepkovým polem, jsou vidět komíny pivovaru. Jdeme tam. Tak tomuhle říkám dobrá zpráva. První dnešní cíl spojený s Karlem Hynkem Máchou. Po víc než 20 kilometrech. Ale nechval dne před večeří a já ještě ani pořádně neobědval. Štěstěna má dnes země legraci. Zdejší krypta je zavřená a kde naznačovala mapa restauraci, je taky zavřeno. Abych byl úplný. V klášteře Hradiště nad Jezerou žila rodina Máchova přítele Eduarda Hindla. Mácha se tu zastavil 22. srpna 1833.
O kousek dál už je zámek Mnichovo hradiště. V Máchově soupisu hrady spatřené má číslo 70. Mácha se tu pravděpodobně zastavil při druhé cestě na Bezděz a při pouti Krkonošské. V této zahradě se odehrává část Máchovy divadelní hry Král Fridrich, ze které vznikla jen předmluva a první jednání z pěti. No a to se odehrává právě tady. No a je tu opět překážka, která Máchovi v cestě nestála a kvůli které jsem si dnešní štreku musel trochu prodloužit. No nedá se nic dělat. Představte si, ujdete víc než 30 km od začátku a když se po těch 30, víc než 30 km otočíte, pořád ten začátek zůstává vidět. Pomalu stoupám do vršku, nechávám za sebou Mnichovo hradiště a vstupuji do Českého ráje. Jsem netušil, že tady mají tunel na závěr. A tady mi to začíná být povědomé. Sláva nazdar výletu. Kousek od cíle mého dnešního putování je ještě jedno místo, které si nenechám ujít dnes večer. Hrad Valečov patřil k Máchovým oblíbeným hradům. Ostatně obec Boseň to nechala vytesat do kamene a radostně to zvěstuje všem návštěvníkům hradu. Jak mi hlásí hrdý správce hradu, tato nenápadná zřícenina byl prý první hrad u nás, který měl noční osvícení. Nebyl jsem líný a když mi kastelán osvětlení zapnul, pořídil jsem záběry, které nelze označit jinak než jako uchvan tancující. Ale omylem jsem je smazal a tak je neuvidíte.